Dobrý den. Nudí vás šeť panelových sídlišť a stále nemůžete najít to správné bydlení? V tom případě mám pro vás malou osobní pozvánku do tohoto krásného domu. Dobrý den. Dnes vás vítám v bytě, který je uprostřed města, v blízkosti bubeníkových sadů a blízko Chrudimky. Tento byt je velice pěkný, protože je dvoupatrový. A navíc zcela originální svým řešením. Nabízím byt, kde architekt si pohrál se světlem a čistými liniemi. Byt je ve čtvrtém patře. Asi tak za rok již tyto pohodlné schody ale nebudete skoro používat. V těchto místech totiž bude stát úplně nový výtah. V přízemí bytu je hlavní obytná část téměř zvukotěsně oddělena od vstupních dveří zázemím s koupelnou a toaletou. Stačí zavřít dveře a máte v celém bytě klid a absolutní soukromí. Srdcem bytu je tato hala, krásně prosvícená sluncem. Je zde vstup do všech pokojů, včetně pohodlného schodiště. Centrem bytu je však tento obří pokoj, který má rozlohu 32 metrů čtverečních. Ten je rozdělen na obytnou část, která je krásně prosvícena střešními okny a kuchyňský kout. Ten je dělaný na míru a najdete zde spoustu úložných prostor. Je zde velká sklokeramická varná deska, šikovný mycí kout, zabudovaná horkovzdušná trouba, lednice, mraznička a samozřejmě i myčka a odsavač par. Kuchyňská linka sice již není nejnovější a zaslouží si malou údržbu, ale myslím, že může ještě dobře posloužit. Tento pokojík má okno do klidné zahrady. Může zde být dětský pokojíček, pracovna nebo místo na spaní. Prostorná koupelna má místo na pračku, okno s roletami i úložné prostory. A na toaletě je umístěn zcela nový kotel vlastního ústředního topení. V patře nad pokojem s kuchyní je umístěna místnost o velikosti téměř 26 metrů čtverečních. Původní majitelé zde měli ložnici s výhledem přímo na hvězdy. Díky tomu jsou zde tmavé rolety pro kompletní zateplení. V případě potřeby můžete toto podkroví rozdělit i na dva menší pokoje. Dům si celkem dobře hospodaří. Má spolehlivou a dobře izolovanou střechu i nový. Přesto fond oprav je zde opravdu nízký. Snad ani nemusím připomínat, že byt je v centru města, takže všude je to doslova jen pár kroků. Všichni sousedé jsou zde dobrá parta, která se často schází na zahradě za domem. Můžete si zde klidně pěstovat na záhoncích vlastní zeleninu nebo lebeď s dětmi na pískovišti. No, není to paráda? Přijďte na prohlídku a věřím, že si tento byt zamilujete na první pohled.